Zdar, tady Stanuda, vítám u pondělního videa. Tohle video bude silně improvizovaný, nemám žádný taháčky a tak, ale mám strašnou chuť to natočit. Takže zkusíme to, uvidíme, kolik pokusů to bude, kolikrát to budu stříhat a tak. Mám takový tři témata, který bych chtěl říct. První je nějaká reflexe minulého videa, takový pokec úvodní. Pak jsem si vytípnul z Facebooku, co dneska jsem čet ráno, že Median zveřejnil vlastně takový jakoby odhady, průzkumy, rozložení obyvatel jakoby podle toho, jak volili, jaký strany, jako věk a vzdělání a tak. A završit bych to chtěl třetí věcí, a to je takový tím jako zoufáním si, co bylo i teda v tu úvodu, zoufáním si nad těma výsledkama, jak to je prostě hrozný a co tady máme za občany, že volají tak hrozný strany. Jo? Takže tak nějak to zkusím projít a uvidíme. Tak jdem na to. Tak v první řadě chci tady přivítat všechny nový sledovače, odběratele, zase to říkám na stejném místě tady, jak posledně. Asi to je hlavně kvůli tomu poslednímu videu, takže díky za to, že jste mi dali důvěru a budete koukat dál, a stejně tak samozřejmě zdravím i všechny minulý a současný. A jsem rád, že mě sledujete, že i přes moje nudný a dlouhý a ukecaný videa prostě tomu ten čas dáte. A že se mnou diskutujete v komentářích a tak. To video já jsem fakt ho točil v 11 v noci, nevyspalej kvůli dětem, takže prostě to tak vypadá. Já jsem ani neměl žádný energiťák, že bych se nějak jakoby busnul, tak je předjedu. Což bych jako byl ochotný pro vás udělat, i když žiju strašně zdravě samozřejmě. Tak jediný, co jsem jako si dal, tak byl čaj ovocnej se slivovicí a s medem. Což mě trošku probralo do toho stavu, který jste viděli v tom videu. Jinak jsem na tom byl ještě hůř. A něco takhle vzniklo, tak já jsem tam měl hnedka komentář, že jsem úplně nudný a strašně utahaný to bylo, no tak to bylo takovýhle video, no. Takže i tak díky za to, že se nás na to koukali, že tam jsou na to nějaký lajky a že jste pak komentovali se mnou. A diskutovali, takže to je super. A já jako jsem rád, že to mělo i takovouhle odezvu, já jsem chtěl strašně rychle to natočit co nejdřív, abych jako byl první. Což se mi vůbec nepodařilo, protože točili lidi jako PC, který má minutový video a pak další nějaký skeče. A pak samozřejmě Martin Rota natočil video, který je prostě, kolik má, 30 000 views přes. A dobrý docela, i pstruh mu ho pochválil. Ale tak tohle moje přišlo později, ale zase jakoby je to takový jakoby jediný takhle rozbor jako ze strany těch youtuberů, který tam asi je, tak jako dobrý, no. Takže tak, to by bylo k tomu úvodu. Díky za to, vy teda noví, co tady jste, tak koukejte dál, koukněte se na moje starší videa, netočím jenom politiku. Ale teďka jakoby ta politika si asi úplně nevyhnu, no, protože teď jsem projížděl kolem billboardu na Starosty a nezávislý, že jo, Libereckém kraji. A prostě to tady furt bude, teď se budou jakoby hádat v těch koalicích a je to strašně zajímavý, ty vole, mě to fakt baví. To už jsem přišel do týho tématu asi, ne, ještě. Mě to strašně baví, teď jsem koukal na ty rozhovory na Seznamu. Jakoby s těma jednotlivýma lídrama a je to super, jakoby, a někdy pak je video s Pirátama, jak potom potom svým jednání toho klubu, jak šli jakoby na takovou tiskovku a hned pod tím jsou hejty, co to je zase za smažky neomarxistický a tak, a to je strašná prda. Takže to mě baví, ale tomu se ještě někdy dostanu a zkusím mezi to střihnout nějaký normální téma. Tak to by byla ta první část a přejdeme na druhý téma. Tak. Druhý téma se týká těch průzkumů, já nevím, určitě to je někde možná v nějakém článku někde, já jsem to chytl na tom Facebooku, ani jsem ráno nezapínal zprávy, jsem nekoukal na aktuálně nic, takže jsem jenom vycházel z tohohle. A to je průzkum Medianu, asi na 1600 lidech, jakoby, že se jich ptali na vzdělání a věk a tak, a koho volili. Takže tady ukážu vám ty tři grafy, tohle je první, který je takový nejméně co ukazující, myslím, co tam bylo první, já to dám postupně věk, jo. Jaký strany volej koho? Já jsem si říkal nejdřív, jak na to koukat, jak ty grafy číst, ono to je vždycky umění si udělat graf, aby šel správně přečíst. A nejlepší je jít po těch stranách jednotlivých, jo. To znamená, tady je podle věku a je vidět, jakoby, jak starý lidi volej ty jednotlivé strany, jo. A ten příspěvek byl podaný tak na tom Facebooku, že jakoby je jasný, že prostě ANO a tyhle ty strany nedemokratický a SPD, že volej jakoby starý důchodci, nezaměstnaný a s nízkým vzděláním. A hned v komentářích to lidi takhle taky vysouvali a hlásili, jo, co za dementy prostě nám tady to zvolilo a kde to žijeme a tak. Jo.
Ale jakoby tenhle závěr jde tak vidět možná od toho ano, že třeba tady jsou ty hodně ty jakoby důchodci, volej ano. Takže tady je vidět asi ztráta hlasů komunistů. A, ale třeba u toho SPD a u těch, jakoby těch dalších stran, takových jako ne asi ideálních, tak to už je tak nějak rovnoměrně rozložený, že jo? Je třeba, no Piráti, ty mají hodně ten střední věk, no, jakoby. Jo, ale jako z tohohle se nedá nic usoudit, prostě, jo. Takže to je takový ten, to, proč o tom mluvím, a ta myšlenka těch průzkumů, že prostě, ty vole, zas tak zásadní to není, no, tak dobře, tak ano, volej důchodci, no. A co, jako, ty tady taky mají volební právo, že jo. Takže to byl ten věk. Pak je další graf, který je o tom, jestli pracují nebo ne. To znamená, je ta manuální práce, nemanuální práce a nezaměstnaný. A zase, ano, volej, nezaměstnaný. Jo. Přišli od ČSSD, ano. Jo, tady je vidět jakoby to luxování těch hlasů. Ale je to zase vidět u toho, ano, jakože dobře, tak tam něco jakoby je vidět. Ale zase třeba u toho, u SPDčka, tam zase jsou manuálně pracující, ale i u těch Pirátů jsou manuálně pracující. Jo, takže jakoby co z toho chcete usuzovat nad 1600 lidma, jo. Takže prostě dělat závěry z takovýhleho nějakýho a hned zas nadávat prostě na důchodce. No to je jedno, třetí graf je, já si tady vylovím z paměti, tak tam něco musím správně nastříhat. Třetí dat je, graf je o tom vzdělání, což zajímavě spojili jakoby ZŠ plus ZŠ bez maturity a pak to ostatní, že to rozdělili na dvě kategorie. No a zase to vychází jako podobně, no, že prostě ty s vyšším vzděláním volají ty demokratické strany. No dobře, demokratický, tak jo, všechny jsou demokratický, ne, když jsou zvolený lidma. A jo, a tu ODSku a TOP 09 a tak, ty volají s tím vyšším vzděláním a tak. Jo, ale zase to je hlavně u toho, ano, no tak jo, tak tyhle lidi taky potřebují nějakou stranu. Jo, to je to, co chci říct, a mám to asi zřejmě v tom titulku videa. Že jako, no a co? Jo, tak prostě to jsou lidi, kteří mají taky volební právo. A jako taky musí jakoby někoho volit a stejně tak má ano, má právo tyhle lidi oslovovat, no tak to, že jakoby mají tenhle program, tak to jakoby je spíš dobrý fígl, nebo jako můžou to dělat, no tak jako nadávejme na to asi, jo, může nás to štvát. Ale prostě je to naprosto legit a legitimní, jo. A spíš než aby jsme nadávali na tyhle ty hloupí voliče, že volají tyhle ty důchodce a nezaměstnaný, tak radši nadávejme, prostě zůstaňme u toho nadávání na ty lídry, nadávejme na Babiše a na Okamoru, jo, jaký to jsou grázové lháři, manipulátoři a tak. Ty za to můžou, kdyby tyhle ty naši jakoby lídři, kdyby byli co k čemu, kdyby byli víc kultivovaní, tak prostě ta kultura u nás politická taky bude vypadat jinak a ty voliči se tomu přizpůsobí, to je prostě takový jako stádo, že jo, nebo ovečky, takový často se říká, jo, tak klidně a my, co volíme ty super strany, jo, jako já nevím, tu ODSku a Piráty a TOP 09, tak jsme taky ovečky jejich, že jo, a hrajeme si na něco, takže tohle se nikdy nevyřeší, ty voliči tady budou takový, jaký jsou, ale spíš by se měli měnit prostě ty lídři, že jo, takže pojďme nadávat na Okamuru Babiše a na Filipa a tak, ale i na Kalouska a na Fialu, na Bartoše, že jo, Feťáka, tak to, tam si myslím, že tam bychom se na to měli prostě zaměřit, no. Tak to je myšlenka té druhé části. Teď mě se rozjede semafor, tak můžeme plynule přejít na část třetí a už jedeme. Tak jdeme na třetí část. Tak a v třetí části jsem se chtěl dotknout právě toho, že, jak jsem říkal, nadávíme na ty lídry. Tak vlastně, jakoby, teď vám chci říct, ať na ně ani nenadáváme už, jo. To se mi líbil komentář, dám ho sem, on je strašně dlouhý. No, tak jo. To je nějaký, já nevím, jak se ani jmenuješ, chlape, pete, nebo co, ale on píše i u Pavla Nováka, komentuje tak, a to je prostě zase, nevím, jestli byl SPD, nebo tak. Ale ten komentář se mi líbil, protože tam přesně píše, že prostě ten hejt na toho Okamuru, že už to je jako trapný, jo, že už to prostě, a já si vlastně myslím skoro to samý, jo, a že Okamura, že mluví více jazykama, že by mohl být ministr zahraničí třeba a tak. Jo, je to prostě pro mnohý lidi, to je fakt děsivá představa, chtějí emigrovat, jo. Třeba do Panamy. To je takový ráj pro kryptoanarchisty, jsem dneska zjistil na Facebooku. Tak chtějí emigrovat a jsou z toho jako nešťastný z této představy, ale ono by to třeba nějak fungovalo, jako. Jo, a když to ten Babiš s tím Okamurou udělá, s těma komunistama, já bych jim prostě dal šanci. Prostě platí to, že byli zvolený 30% lidí, prostě to ano. Kterým je fakt jedno, že ten Babiš je takový tak rázl.
je to minulost, třeba bude jako politik dobrý, třeba jako premiér bude dobrý, jo. To je něco jak ta ženská v Americe, jak ta černoška, to je úplně odbočka, sorry. Jak ta černoška, že zabila svoje vlastní dítě malý, když byla prostě v nějakých, ona měla hodně těžký dětství a tak, a byla zavřena na desítky let. A v té škole, v té věznici vystudovala vysokou školu Harvard, historii, a bylo kolem toho takový, jako, že oni pak na tu školu nechtěli pustit, a byla právě otázka, tak k čemu to vězení má sloužit, když ne při vychovávání lidí. A tady je ukázka týhletý ženský, kterou to úplně maximálně převychovalo, že jo, nebo jakoby tam vlastně se, jakoby ten svůj čin vlastně neodpracovala, ale prostě si odpikala, že jo, a naopak zlepšila svůj život. Tak třeba ten Babiš to taky bude jakoby dělat dobře, no, sice má ten stín za sebou, a neříkám, že se nemá vyšetřit to, co se šetří, to je jakoby každopádně, no. A to rozhodně já v tomhle ho neobhajuju a tu minulost nechci zahladit, ale já si dokážu udržet tenhle dvojí pohled, že to je na jednu stranu grázlo a na druhou stranu může dobře jakoby vést tu vládu, když tam bude mít dobrý ty parťáky, no. A je dobrý, že nemá prostě tu absolutní jako většinu ani s tím SPD, jo, že prostě bude muset si ochutnat to koření té demokracie, že jo. Aby musel udělat nějaký kompromisy, koalici a tak. A zrovna, když si říkám, jakoby, že se ty menší strany se bojí třeba jít s Babišem, jako třeba ten Bělobrádek, tak protože by byly jen taková onuce a přívěšek té strany, jo, že by jim to tam diktoval všechno Babiš, tak možná právě ta SPD a prostě sebevědomý prostě alfa samec, když to tak řeknu, Okamura, tak možná ten bude Babišovi dobrý parťák, protože si nenechá srát na hlavu, že jo. Tak jako třeba jo, no, tak by mohlo SPD dostat třeba ministerstvo kultury, že jo, na to mají super odborníka. Já bych prostě takhle, no, jakoby, když budem zase na ně hejtovat jenom a budem furt na ně nadávat, tak se v tomhle zaciklíme a vidíme, jak dopadlo tohle hejtování u těch dalších stran. TOP 09, vlajková loď odporu proti Babišovi, se málem ani nedostali do sněmovny. Další strany, co do něj tepali, no, tak jakoby všichni, no. Piráti, ty naštěstí tomu přidali svůj vlastní příběh a to svoji novost a tak. ODSka, ty do něj taky šli, ale ne zas tak drsně a taky se soustředili spíš na ten svůj pozitivní program. Jo, tak ten hejt a to neustálý tepání do těchto prostě té druhé strany, tak to ničemu nevede, to prostě k ničemu nevede a můžeme si jenom honit triko a ego, jakože my jsme ty lepší, jo. Hele, klidně nebojme se být elitářští, jo. Tohle je taky jedno z mých mod, což si pamatuju ještě z vysoké školy z kurzu filozofie, to nám tam říkal jeden týpek, který to tak přímo hrdě řekl, nebojme se být elitářští, jo. My můžeme být prostě ty vysokoškoláci a můžeme být ty prostě ty inteligentní a nemanuálně pracující a tak. Takže klidně na to buďme hrdí. Ale prostě dejme tu stejnou hrdost, nechme i těm prostě i těm nezaměstnaným a prostě příživníkům asi, no, jsou to taky naši občani, no, tak jako, co s nima, no, tak jako já je vyhánět a vystřílovat jako nechci, no, tak jako, takže podle mě cesta spíš s nima jako počítat, no, a důchodci a tak. O tom ta demokracie je. Tak uvidíme, co vyvedou. Teď jsou ty jednání o těch koalicích jsou živý. Tam mě na tom baví ještě další věci, ale do toho nechci zacházet. Jo, líbí se mi ten principiální přístup. A jakoby fakt vidím tyhle volby jako pozitivně, když to takhle shrnu. Jako je to, ten výsledek je prostě 60% dobrý a 40% na hovno. Jo. Prostě tam je to úplně zárodek něčeho zase, jo, a ty Piráti a jak se k tomu staví ty starostové, a i ta ODSka je dobrá, Fiala, ten je taky prostě jakoby takový nekompromisní. A Babiš jak se zapotí a Zeman už nebude prezident a čeká nás jenom světlá budoucnost. Tak to by bylo všechno k mému improvizovanému videu, docela to hned vyšlo, tak dobrý. Takže hoďte like, pokud se vám to líbilo. Napište mi komentář, co si o tom myslíte. Mrkněte se na můj Facebook. Případně Instagram, dejte follow, na tom Facebooku se taky děje dost věcí a zase tak lidi mě tam nesledujou, ale některý jo a za to vám děkuju. A uvidíme se u dalšího videa, který buď nebude nebo nebude politický. Uvidíme. Tak jo, mějte se a čau.